Dámy a pánové, vítejte u UJEB podcastu, kde dnešním tématem bude Erasmus. Budeme vás provázet já s Míšou a zde protagonistky Terka a Linda nám budou odpovídat na své o tom, jaký to bylo na Erasmu vlastně. Míšo, co je to Erasmus? Takže Erasmus je vzdělávací program Evropské unie, který podporuje spolupráci a mobilitu ve všech sférách vzdělávání, v odborné přípravě a v oblasti sportu a mládeže. Studenti vlastně můžou vyjet na dva různé typy. Můžou vyjet buď na studijní pobyty nebo praktický stáže. A s tím tady vlastně máme naše protagonistky, jak jsi to krásně řekl, a která jedna byla na studijním pobytu a druhá na praktický stáži. Ale možná jedna byla na obou, že? Holky, představte se, první třeba Terko. Jo, tak ahoj, já jsem Terka a studovala jsem na fakultě umění a designu a jak už tady den zmínil, tak jsem byla na obou stážích, před 4 rokama jsem byla na studijní a před 2 na praktický. Co ty, Lindo? Ahoj, já jsem Linda a já studuju na fakultě sociálně ekonomické a minulý rok jsem vlastně byla jenom na praktický stáži. Terko, proč jsi odhodlala vůbec jet na ten Erasmus? Na ten první, asi proto, že já jsem byla ve třeťáku a došlo mi, že nechci odejít z fakulty bez té zkušenosti zahraniční a chtěla jsem hrozně zkusit žít někde v zahraničí a cítit, jaký to je. A to byla ta první ve třeťáku a ta druhá? A ta druhá to byla už na magistru, kdy jsem vlastně zvažovala, kam třeba se potom vrtnu, až dodělám toho magistra a potřebovala jsem vědět třeba, jaký to je pracovat v nějakém korporátu nebo v nějakém studiu s různýma lidma. Takže proto. Našla jsi něco takového, vyšlo to nakonec? Jo, jo. Pracovala jsem ve studiu vlastně s dalšíma 3 lidma a dělali jsme hlavně teda vizuály grafický pro různé značky a publikace a tak, takže to bylo zase něco jiného, co dělat, než to dělám obvykle. To bylo super. Takže jsi z grafického designu a do jakých destinací ses takhle mohla jako vrhnout, podívat se? Tak ta první stáž, ta studijní, tak ta byla v Miláně, v Itálii a ta druhá byla v Barceloně, v Katalánsku. Mm-hmm. Takže všechno na jihu. Víš, to muselo být krásný. Bylo to krásný. Já jsem nikdy nebyla předtím v Miláně, takže když jsem tam měla poprvé, tak jsem měla ten velký kufr, že jo, a vůbec jsem netušila, co mě tam čeká. A když jsem vlastně jako vylezla na tom nádraží hlavním, tak jsem byla trošku vytěšená. A časem se to zlepšilo, ale je to prostě to vždycky zkouška a cesta do neznáma. A to tě to vždycky takhle táhlo na ten jih, nebo to bylo v rámci toho, že víš, že tam jsou třeba nějaké kvalitní školy a instituce? Tak já si myslím, že jet na jih není ani tolik o tom jet prostě tam kvůli té škole, jako kvůli té kultuře a kvůli té nátuře těch lidí. Mm-hmm. Protože jsou hodně odlišní oproti nám. My jsme spíš jakoby, nevím, myslím, že máme hodně společného jako spíš jako s germánskýma národama, s Němcema. Jsme občas trochu jako upjatý a hodně jedeme jako na výkon a jsme hodně jako striktní, si myslím, a tam to zase je úplně o ničem jiném. Mm-hmm. O tom užívání se života a volného času a nikdo tam tolik nedbá na to, kolik seš reálně času v té škole, spíš jak se jako baví s těma lidma, co podnikáte ve volném čase, což bylo super. Co u tebe, Lindo, jak jsi to tam jela? Proč jsi jela vůbec na ten Erasmus? Tak já jsem to plánovala už delší dobu a vlastně to byla... Když teda ještě zopakujeme, to byla konkrétně... Španělsko jsem byla. Jo, a bylo a to na praktický stáž. Na praktický. Mhm. Praktická stáž. Vždycky jsem si podávala přihlášku vlastně na tu praktickou stáž a až po podání vlastně třetí přihlášky jsem konečně vyjela, protože předtím mi to přikazil buď covid, že jsem už pak to jako položila, anebo mi prostě do toho něco vlezlo. Takže jako třetí přihláška, když jsem podala, tak jsem si řekla, hele, tak teď už jako fakt musím, už si nemůžu udělat takovouhle vizitku i na UJEPu, že jo. takže jsem sebrala vlastně a řekla si, tak teď už musím vyzkoušet vlastně ten život v zahraničí, který už jsem si teda vyzkoušela předtím 2 roky, asi 3 roky dozadu. A strašně mě to jako oslovilo pár měsíců být někde jinde než v České republice a tak jsem vyjela a podala si přihlášku. No. Říkala jsi Španělsko? Španělsko, ano. Proč tě to táhlo na ten jih? Já jsem, jako to Španělsko celkově, asi se mnou vždycky bylo spjatý, víš co? Takže Linda, že jo, se taky španělsky řekne krásná, takže jako je to takový asi od jak živa jsem to měla a to Španělsko je prostě asi moje celková srdcovka. I když jsem procestovala víc zemí, tak Španělsko mě prostě nejvíc oslovilo. Já si myslím, že teďka se ještě hodí říct, že naši studenti můžou vyjet až do 26 zemí a přibližně do 400 univerzit.
A my přejdeme pomalu na plánování. Co jste vlastně proto začali nějak z začátku dělat? Kde jste vůbec jako scháněli ty informace o tom Erasmu? Jak vyjet? Tak u mě třeba to bylo oslovení lidí, o kterých jsem věděla, že tam byli na té univerzitě, kam jsem chtěla jet, a ptala jsem se jich, jak to probíhá, jaká je komunikace s učitelema, jak se zařazovaly ubytování, tyhle ty jako základní věci. A pak jsem koukala na dokumenty o Miláně a o Itálii a o špagetách a tak. A, takže to bylo takový různorodý. Až jsem se přidala na všechny skupiny na Facebooku, ISN, že jo, studenti v Miláně, cizojazyční prostě studenti v Miláně a tyhle ty věci, takže. Tak ještě je. Do toho trošku skočím a teď nalákám do dalšího tématu, protože Terku znám a vím dokonce, že se tam s někým seznámil, ale tak jestli si, no, pojďme dál. Ale takový tajemství, to nemůžeme vyzradit. Tak třeba diváci tady nechtějí být celou dobu, ale tak aby věděli, že je trošku nějaká láska. Bude ještě tady o ní řeč. Škatka. Je tam love story teda, řekneme to. Tak povídej, a co ty teda? No, takže jak jsem si scháněla informace, taky to vlastně bylo u těch přátel známých, co jsem tak slyšela, kdo různě byl vlastně na tom stejném místě, kam jsem jela já. Takže to primárně jsem psala právě facebookový chaty, takhle lidem, hele, viděla jsem, že jsi byla tam a tam, můžu se zeptat, jaký to tam bylo. Že, takže tak, i z facebookových skupin nějak jsem viděla, když jsem si zadala to moje město, tak jsem koukala, kdo tam přesně bylo za lidi. Já, jelikož jsem byla na pracovní stáži, tak jsem viděla i přes instagramové účty, kdo v té organizaci pracoval, a vlastně jsem si psala i těm lidem, co pracovali v té organizaci. A takový stalking. Trošičku to bylo, ale musíš vidět, do čeho jdeš. Tohle se naprosto. Takže jsem si to zjišťovala tímhle tím způsobem. No. Jak jste vůbec ale přišli ještě k Erasmu přímo? Jakože jak jste zjistili, že tady ta organizace tady je a že ji můžete vůbec využít k tomu? Tak já úplně prvně to asi bylo, když jsem nastoupila na vejšku k nám, myslím si, že to byl ten první ročník na bakaláři, a měli jsme na FSEčku nějaký festival, to byl nějaký festival jsme tam měli. A vím, že tam byly holky s Erasmus se stánkem a rozdávaly různý propagační materiály, a tam prvně jsem se teda dozvěděla, že se dá jet i na praktickou stáž a ne na studijní. A to mě tak oslovilo, že říkám, tak tohle potřebuji zkusit. No. A po pár letech teda jsem se k tomu taky dokopala. Tak my jsme měli ateliér na druhém patře, a tam je shodou okolností kancelář Erasmu. Takže jsem každý den chodila kolem toho velkého billboardu. Jeďte do všech možných zemí, a tak mi takhle byly ty vlaječky s těma zeměmi, a říkala jsem si, to jo, tak jednou třeba jo, tak mi to trvalo ty 3 roky. Ale potom jsem tam zašla, zaklepala a už to bylo. Míšo, ty jsi taky studentka, že? Kde ty jsi na to přišla vůbec, že existuje Erasmus? To, že tady pracuješ, tak už předtím jako ve studentských letech, když jsi s tím neměla nic moc společného? Ty, já si asi tady to vůbec jako nepamatuju. Já asi osobně, jak jsem člověk, který nepotřebuje takhle vyjet, nebo možná se toho trochu i bojí a necítím se, každý člověk se prostě na to nemusí cítit, aby jel takhle do zahraničí, tak jsem to šikovně asi ignorovala, ale samozřejmě vím, že to tady je, že ta možnost tady je, že mohu vyjet, ale osobně to nějak neinklinuju k tomu. Ale asi to bylo možná taky nějak na tom festivalu, na té fakultě, když to... A ty? Jsi mohl vlastně já pokud taky vyjet? Mě mohu říct, tak existuje i cílová skupina, jako jsem já, kteří mají rádi reklamní předměty, a jednou na mě přistáhl míček, kde byl potisk Erasmus a byl takový jako gumový, tak jsme si s ním hodně házeli. To je poprvé, co jsem jako přišel jako do povědomí, že Erasmus je. Že mě to ťuklo do hlavy a byl to přímo míč. To byl jako... ten svatý Erasmus, patron cestovatelů. Jo. No a pak deštník samozřejmě jsem viděla, tak jsem si říkal. Jo, mě taky zaujaly ty deštníky, ty potřebuješ ve škole, takže jako, ty taky byly dost těsná volba, že... Hlavně do toho zahraničí se hodí mít to sebou. To určitě. Já jsem to mega využila. Nám třeba dávali šitíčko nebo první pomoc. Ty jsou skvělý. Já to mám doteďka doma. Totálně jsem to využila. Potřeba si někdy využít první pomoc. Jako, že dostal jsem defibrilátor. Náplast. Defibrilátor tam nebyl, ale tak náplast obě na dlouho škrtidlo, takovýhle jako věci. Ještě malý nuštičky tam jsou fakt jako mrňavoučky. Ty teda fakt nefungují. Ale tak jako kdyby náhodou. Ne, tak cení se, je to lepší než zuby, že jo, tak to
Takže vlastně jako dary pro to, abyste se nestratili v zahraničí a přežili, tak jste dostali nějaký jako balíček první záchrany, která vás tam může udržet na život. Než vyjdeš třeba týden předtím, tak si tě pozvou do té kanceláře, že jo, poslední podpisy a dostaneš na rozloučenou balík, že jo, i galetku plnou takovýhle věcí. Mm-hmm. A je to vlastně hrozně smutný, protože máš jako dojem, že asi umřeš nebo něco, že tě jakoby takhle dají dárky a no, tak hodně štěstí, tak jeďte, že jo. Máš pocit, že se nic úplně změní. A přitom by to mohlo vypadat spíš jako, že to je rodina, že ti prostě dávají dary a dcerko běž a prostě vrať se. A tak nějak jsem to vnímala přesně já, že to nebylo jako loučení, já už se asi neuvidíme, ale že jako je to hezký, že jako něco dostaneš, já nedostala igelitku teda, ale dostala jsem všechny takhle dary v tašce na notebook, takový menší. Takže, taky dobrý. To jako taky dobrý, no. A, takže různý ty papírky, právě lepíky barevný, co může šitíčko, jsem teda nedostala, ale byly další jiný. Byly vybraný. Samý skvělý věci, takže je dobrý. Aby jsme nezůstali jenom u tom, co všechno můžete ve výsledku dostat, krom toho, že vyjedete, že jo, tak jako předměty, dobrý. Ale co bylo potřeba k tomu, co jste potřebovali zařídit předtím, než jste odjeli? Terko, pojď. Tak mě asi nejvíc děsila představa toho, že si musím zřídit ubytování. Což není to tak všude, všechny univerzity to tak nemají, ale ta naše v Miláně nepodporovala vůbec ty studenty v tom, aby jim třeba pomohla s tímto najít nějaký koleje, to tam prostě nebylo. Takže jsem musela jet, po vlastní ose. Takže to byly taky skupiny na Facebooku, dopisování se s lidma. Jednou mě někdo malým okrad prostě, že chtěl zaplatit kauci na byt, byl to prostě podvod. A trvalo to třeba 2 měsíce, no, než jsem se jako dostala k něčemu, co bylo v pohodě. A navíc to v Miláně je strašně draho. To prostě, když počet s tím, že dáš třeba celý ten příspěvek od Erasmu za to ubytování. A tohle všechno si zařizovala už předtím, nebo když tam přijela, tak 2 měsíce si neměla, kde by tady podnosila? Ne, předtím musíš začít prostě, jakmile víš, že se tam dostaneš, tak musíš začít řešit tady ty věci prakticky. Lendo, jak jsi to měl? No, já vlastně, pokud s tím ubytováním, tak to samozřejmě taky bylo nejdůležitější, co řešit, když už máš uzavřený všechny smlouvy s tou organizací i tady ve škole, tak to byla jako primární věc. Letenky a vlastně a to ubytování. No a ubytování, tak to dopadalo vlastně v tom Španělsku úplně stejně, že hodně lidí bylo okradeno vlastně, že, protože tam to mělo, já jsem hledala ubytování přes stránky Idealista, mi bylo doporučeno nějaký odkaz vlastně od toho mého šéfa, kterýmu jsem jako napsala, hele, potřebuju najít ubytování, tak mi poslal nějaký odkazy, tak jsem na to koukala, jenže tam prostě každý nabízel to své ubytování, kdo mohl a něco mohl být právě skem. A takhle mi holčiny, co byly v tom Španělsku, řekly, hele, dávej si na to bacha, nic neplať dopředu, a jinak ty peníze už neuvidíš. Takže jsem obepsala pár lidí, někdo samozřejmě neodepsal, někdo odepsal, ale přesně chtěli ty peníze dopředu. Což já jsem teda jako měla trošku tvrdou ruku v tomhle a říkám, hele, to fakt jako nedám. Takže jsem s jedním majitelem vlastně si dopisovala nějakou dobu, asi tak 2 měsíce předtím, než jsem jela. A nakonec to tak nedopadlo, protože on mě potřeboval zase nějakou tu záruku toho, že já ho nevyšplouknu, až přijedu prostě a dám mu fakt ty peníze. Jenže já fakt nechtěla ustoupit a řekla jsem, že ty peníze prostě nepošlu, takže jsme uzavřeli nějakou jakousi naší smlouvu, kterou jsem mu poslala, on ji podepsal taky. A nic jsem mu neposlala předem, přijela jsem tam, 3 dny jsem asi bydlela na nějakém hostelu a vlastně pak jsme se teprve sešli, aby mi ukázal byt a tím pádem pak jsem mu poslala peníze a on mi předal klíče, takže v tomhle s ubytováním to bylo jako to nejdůležitější, nepodstatnější a znám lidi hodně, který byli obraný, že i postupně, co jsem tam byla nějaký ten měsíc, tak tam přijela jedna holčina z Polska, nějak jsme se vlastně k sobě došli a ta přesně byla okradena o peníze a nakonec bydala se mnou pak ještě v bytě, protože jsme měli volný pokoj a řekla jsem, hele, já se zeptám mýho majitele, ten měl volný pokoj a nakonec bydala se mnou, ale peníze už nikdo nevrátil. Rozhodně dobrá zkušenost a jako když to takhle shrnete, myslíte, že, jako, že to je jako nemožné se tam jako ubytovat, nebo zní to jako poměrně složitá věc, ale ve výsledku tam jako dost lidí potom bydlí. Je to jako
Máte to teďka v hlavě jako nepřekonatelnou věc, nebo je to prostě něco, co se jako dá zvládnout a prostě když se to překoná, tak třeba je to... Rozhodně se to dá zvládnout, jen být fakt jako obezřetný, opatrný a fakt asi doporučuji neplatit nic dopředu. To prostě, jak říkám, lepší si možná uzavřít nějakou tu, jakousi, kterou jsme si sepsali smlouvu, kde jsme měli vlastně naše údaje, aby se vědělo, s kým vlastně uzavíráme ty smlouvy. A nějak si to něčím prostě pojistit. Pokud to jako nevyjde, tak peníze ti aspoň zůstanou, když přijedeš. A když už tak dáš třeba za Airbnb možná větší částku, když tam přijedeš a nebudeš mít nic, ale aspoň bydlíš a nikdo tě jako úplně neobere. Takže ubytko určitě se dá sehnat, ale lepší řešit s předstihem a být opatrný prostě, neposílat předem. Já se teda ještě divím, že chápu u stáže, že člověk si hledá ubytování, ale u toho studijního pobytu neřešili jste to třeba kolejema? Tam žádný koleje nejsou. Ona ta akademie, kde jsem teda studovala, tak je úplně v centru Milána, v té historické čtvrti. Koleje pro studenty byly, ale byly třeba hodně na okrajích a většinou ne, protože to je jakoby umělecký studenty, že tam třeba byly lidi z technické univerzity, ale tyhle ty to úplně tak jednoduchý neměli. Ale ven třeba kamarádka byla v Rakousku, v Grácu na stáži a tam přes tu univerzitu normálně vykomunikovala o ubytování na kolejích, co byly hnedka vedle školy. Takže fakt záleží, kam se vybereš, že pojedeš. No. Já se ještě vrátím k tomu plánování. Mě by zajímalo, jaký dokumenty vy jste vůbec museli si vyplnit, abyste mohli jet. Tak on Erasmus známý tím, že to je jako spousta byrokracie a když se skrz to nějak jako prokoušeš, tak to vlastně není tak složitý, jenom je potřeba mít pevný nervy a dávat si pozor na to, aby prostě byly všechny podpisy na svém místě, aby všechno bylo nějak jakoby pod kontrolou. No... Co všechno to bylo? A to si hlídáš sama, nebo vám s tím někdo pomáhal? Hele, když něco nevíš, tak můžeš prostě jít zaklepat, zeptat se, všichni ti rádi pomůžou, ale ideálně samozřejmě, abys jakoby byl schopný si to sám vyplnit. No, ale jinak všichni ti rádi pomůžou s tím. Tak prvotní jako věc taky podání si vlastně ty přihlášky na, u nás na škole nebo kamkoliv na škole, kde studujete, tak podat si tu přihlášku. Vím, že jsem k tomu ještě podávala čestné prohlášení, kde jsem vyplňovala, jestli už jsem byla právě na Erasmu, jestli už jsem něco absolvovala, co studuju, v jakém ročníku jsem, tak něco takového. A pak mi přicházelo to, že musím uzavřít studijní smlouvu. A to bylo už vlastně s tím šéfem té organizace, s nějakou organizací. Takže já si po tomhle, co jsem podala přihlášku na školu, tak já jsem musela najít svoji organizaci nějakou, kde budu pracovat. A až jak jsem ji měla, tak jsem poslala tuhletu smlouvu tomu šéfovi, on ji podepsal a podepsanou jsem ji odevzdala tady u nás na škole, kde mi ji taky vlastně podepsala ještě koordinátorka a pak jsem to odnášela na rektorát. Takže tohle to je vlastně všechno předtím, než odjedeš. Pak potom, co se vrátíš, tak vlastně tuhletu smlouvu já jsem musela ještě podepisovat znova tím mým šéfem, že jsem splněla vlastně celý ty tři, nebo já tam byla 3 měsíce, tak celou tu stáž vlastně ty 3 měsíce, tak jsem ji musela ještě nechat podepisovat jim, uzavřít to a vrátit jí pak tady taky na rektorát. Takže to podle mě byly jediné věci, tak nějak, co jsme museli doložit pro to, aby jsme jeli na ten Erasmus. Pocit. Tam potom vlastně ještě důležitý datum, kdy tam máš přijet, to máte všechno v těch smlouvě a kdy máš odjet. A je potřeba mít ten podpis toho dne, kdy jsi tam vlastně přijel a odjel, abys měl ty peníze propočítat na tu dobu, co tam budeš. Jinak to je v pohodě. A ještě u té studijní teda bylo specifický, že si musíte se předměty na té univerzitě, kam jedeš, aniž bys vlastně věděl, co si třeba zapisuješ. Takže je to v italštině a ty si musíš vzat ty předměty, aby si splnil kredity. A po příjezdu vlastně musíš jít za těma učitelema a říct jim, jestli jim nevadí, že u nich chceš studovat v angličtině. A já jsem třeba měla zkušenost teda v tom Miláně, že ty lidi nemluvili anglicky. Hrozně jim to vadilo. Byli fakt nepříjemný. Takže jsem celkově vůbec nesplněla to, co jsem třeba chtěla studovat a pak jsem tam dělala úplně jiný kurzy. Ale vlastně to bylo fajn, že jsem třeba zkusila kurz fotografie, což je něco, co vůbec nedělám normálně. Nebo co jsem tam ještě měla za absurdní věci. Jo, papírovou litografii, což jsem taky nikdy nedělala, nebo různě jako alternativní techniky všeho možného. A byla tam třeba jenom kvůli tomu, že ten učitel byl na mě milej a hodnej a bylo to vlastně fajn. Tak to já měla naopak, já tam zůstávala teda díl, nevracela se dřív. Takže... A co jsem zapomněla, tak já nevím, jestli ty si potřebovala na tu studijní stáž, já ale musela mít ještě mentora vlastně ze školy. Jo, nějakého člověka, který byl vlastně v kontaktu během toho, co tam seš a ty mu nějak dáváš o sobě vědět, jestli všechno je podle plánu a jestli děláš nějakou jako práci. Tak tohle byla ještě další věc, co jsem vlastně odezdávala, než jsem odjela mít sepsanýho ze školy vlastně mentora, který by se jako o mě tak nějak staral, kterým, kterýmu bych se ozývala vlastně průběhu té stáže.
To je asi hodně individuální podle každé univerzity, že si k tomu jako přistupuje. I ten národ vlastně, jak si říkal, že tam jsou takové jako být horkokrevní, tak někde to třeba může být zase hodně striktní, že tam přijedete a budete se učit úplně jako přesně, co jste si zapsali a že to je asi dost posudle jako podle univerzity, takže spíš jako doptat se svých kamarádů, kde kdo byl a dozjistit přesně, jak to tam třeba jako funguje na tom místě. Jo, všude je to jiný. Ještě doplním, vy jste zmínili ty peníze, tak pro naše posluchače, vlastně studenti, co vyjedou s Erasmem, tak dostávají takzvané granty a velikost tady toho grantu se liší podle země. A současně můžete vyjet na až na 12 měsíců a můžete si to různě rozdělit, třeba že pojedete na 6 měsíců na studijní stáž a na studijní pobyt třeba do Španělska a dalších 6 měsíců pojedete třeba na stáž. A my přejdeme dál? Jdeme dál. Krom toho, že jste vyplňovali dokumenty, kde jste teda říkali, že vám s nima když tak jako pomůžou, hlavně se tam zapsat a vlastně jít do toho procesu, pak už budete informovaný o tom, co dělat dál. Letenky, tak to jste si řešili tak jako po svý vlastní ose. Přišli jste na nějaké dobré třeba stránky, kde sehnat něco nějak? Vždycky Skyscanner a v anonymním režimu. Mhm. Souhlasím naprosto. Dobře, rychle, stručně. Pojištění nějak, řešili jste si takhle v rámci Evropské unie? Potřebuješ, no. Potřebuješ na tu dobu, co tam seš. Specifické pojištění taky podle toho, co chceš. Chceš třeba odpovědnost na škodu, jestli máš nějaký zdravotní problémy, co všechno by se ti třeba mohlo stát, tak půjdeš na svoji pojišťovnu a tam to všechno jako vyřešíš. Tak, no. A měl jste tu možnost, nebo možnost, tu smůlu využívat to pojištění potom ve výsledku, že vás třeba bolelo něco? Jestli teda jako nezabíhá moc do osobní věcí, teoreticky, ale... že jo, protože máš tu modrou kartičku pojištěnce, tak můžeš tyhle ty služby využívat všude zadarmo po Evropě, jako v zemích, které jsou v Evropské unii, takže bys to neměl potřebovat. Ale může se ti stát jako cokoliv jiného, na co se to nevztahuje, takže je prostě fajn to mít. Jo. Mně se teda nic nestalo, takže já to nevyužila, ale vím, že v té smlouvě se psalo, že pokud je ta praktická stáž, tak jestli vůbec ta organizace i zaplatí pojištění za tebe, což mně se to nestalo, takže já jsem si to pojištění zařizovala sama. Ale je možnost i tohodle, že když najdete nějakou dobrou organizaci, která vám to pojistí, tak dobrý. Ale třeba cestovní pojištění s ISACem stojí asi 500 na rok, takže to se strašně vyplatí. Úplně to jak nic. To je super, pokud máš Isaac, já ho třeba nemám totiž. Takže to musíš udělat. Tak už je pozdě trochu. Já už ho taky bohužel nemám. Jsi ještě mluvila o tom jazyku, tak nevyužili jste třeba přípravný kurzy nějaký, co nabízí naše univerzita? Tak u mě zrovna italština nebyla, ale já jsem si samozřejmě že chytře stáhla Duolingo, že se budu učit italsky na Duolingu. Koupila jsem si učebnici s CDčkem a učila jsem se třeba 2 měsíce italsky, než jsem tam jela. Což je aplikace do mobilu, že jo? Jo, Duolingo je aplikace do telefonu. No, přesně. ale pak samozřejmě to je úplně něco jiného, když to potom seš na tom místě. Ale naštěstí ta škola měla k dispozici italský kurz, takže jsem chodila na italský kurzy každý týden a to mi hrozně pomohlo. Základní domluvu to bylo vlastně úplně dostačující, pak jsem dělala i zkoušku z italštiny na konci, takže jsem měla ještě kredity z italštiny. To je hezký. Hezký. No, ti přemýšlím, jaká byla ta otázka, jenom. Jestli si využila kurzy? Jo, využila, protože naše paní koordinátorka tady odsaď vlastně předtím, než jedeš, tak musíš právě podstoupit a otestovat si vlastně tvoje jazykové dovednosti. A tím, že mé jazykové dovednosti nebyly takové, jako bych očekávala, tak jsem musela podstoupit právě ještě ten kurz, což bylo povinný, pokud samozřejmě máte skvělý ty jazykové schopnosti, dovednosti, tak ty kurzy nemusíte podstupovat, jenže já to musela. Takže jsem si nějaký ten kurz vyplnila, vlastně podstupovala jsem ho a završila jsem až vlastně předtím, než jsem těsně přijela do toho Španělska, takže to bylo fakt tip-top snad den předtím, nebo možná ještě ten den, když jsem tam přiletěla, tak jsem tam jela, že to musím splnit, že to musím dodělat, jinak třeba jestli se něco špatného nestane, když to nedodělám, jako jo. Takže to jsem tam jela ještě snad v tom Španělsku ten první den. Ale jinak žádný jiný pak jsem nevyužila. Pak vlastně, co se vracíš, tak musíš ještě taky snad podstoupit ten jazykový kurz a otestovat si, jestli to je nějaký zlepšení vlastně za ty měsíce, co jsi pryč a což bylo. Takže dobrý. Pomohlo ti to nějak, ten kurz předtím?
Řekla bych, že jo, že asi věci, co jsem zapomněla, protože když pár let jako nemluvíš, tak jako jsem pocitovala, že samozřejmě nějaký slovíčka, úplně ty banální, ty základní, že prostě opomeneš v té hlavě, takže přesně tenhle jazykový kurz se skládal ze začátku z toho i třeba, jak si přesně objednat v restauraci, nebo něco jako na tom Duolingu, prostě takový ty základy, takže něco, co si zapomněl, tak se si jako připomenul, takže neříkám, že to bylo něco, co mi fakt vyloženě hodně pomohlo, že bych získala strašně moc toho, ale určitě mi to připomenulo nějaký ty slovíčka, který jsem zapomněla. Já teďka trošku odlehčím, možná přitížím, to ještě uvidíme. Taková filozofická otázečka. Čeho jste se tam nejvíc báli, nebo vůbec v tom procesu, co byl ten největší jako strach, co vás drželo zpátky, ale pak se to překonali a všechny strasti šly stranou a nakonec to bylo teda jako úspěšně dokončeno. Já jsem se hrozně bála, že až přijdu na ten byt s těma lidma, který jsem nikdy neviděla, to jsem našla na tom Facebooku, takže mě okradou a že třeba zamknou dveře, vymění zámek nebo něco, já už tam nikdy nedostanu a že budu úplně nahraná nebo něco takového, že prostě v cizí zemi, kdy neumíš ten jazyk, jdeš prostě na byt k někomu, s kým se domluvil přes Messenger a teďka doufáš, že to všechno dobře dopadne, tak to byla asi největší jako strach, že třeba dobře nedopadne. A to se nemůže připustit, že bys tam nikdy neodjel. A dopadlo to dobře všechno, takže... Já a realita teda... Na svém pokoji vůbec. Ne, neměla. Já taky ne, tak jsem si v tu chvíli říkala, tak tady riskuju docela dost, jo. Ale... A realita byla teda nakonec. Byla jsem se čtyřma Indama na předměstí, ale vlastně byli všichni strašně milí, já tam přijela a oni mi řekli, no, tak ty jsi asi ještě nenakoupila žádný jídlo, kdyby jsi chtěla, tak jsme tady uvařili, tady máš jako od nás si klidně, vezmi, co budeš potřebovat a kdyby něco, tak nám prostě řekni a byli strašně hodný. Takže prostě v momentě, kdy jsem tam přišla, tak jsem věděla, že jsem to vybrala v pohodě a žádný problémy nebyly. Co to, Lindo, kde byl tvůj největší strach? U mě byl ten strach, že budu přesně v cizí zemi úplně sama a že nikdy nevíš, co se ti stane. A teď všichni rodina, přátelé ti zůstávají prostě v Česku a ty tam vyloženě fakt jedeš sám. Nikdo musí se spoléhat sám prostě na sebe a nikdo jiný jako ti nepomůže. Takže to byl jako ten největší strach, ale jako říká se furt vystupovat z komfortní zóny a to jsem udělala a musím říct, že to je prostě nejlepší věc, jako co můžete udělat, no. Vystoupit z té komfortní zóny a pak zároveň na sebe být pyšný, že jste vlastně něco překonali, něco dokázali a dávám to hodně, no. Takže ten můj strach byl ta samota asi a nějaký rizik. Realita teda nakonec? Přijela jsem a nakonec super. Lidi tam byli, takže samotná bylo to nebyla. Super. Jako samozřejmě nějaký ten strach jsem měla, když jsem přijela do toho bytu. Když jsem nebo takhle, já byla ty tři dny první v tom motelu nebo hotelu. Tak pak jsem jako odpoledne nějak po těch třech nešla na ten můj byt, kdy vlastně tam nikdo nebyl, takže já přišla úplně sama. Říkám, ježišmarja, tady jsou čtyři pokoje, kam, co si můžu vybrat. Takže nakonec s nějak paní uklízečka mi snad otevřela, dostala jsem klíče a vybrala jsem si teda jeden pokoj, který měl být můj. Pak večer přišla holčina, co tam studovala medicínu nebo co, ale za týden se stěhovala zase jinam, že jí to nevyhovoval ten byt, takže já tam pak asi dva týdny byla fakt vyloženě sama v tom bytě, tak v tu chvíli jsem si říkala, být tady sama je to takový zvláštní pocit, ale pak postupně se nějaký lidi nastěhovali, pak přijel jeden kluk, co byl přímo Španěl, takže ta domluvala já španělsky, teda jsem myslela, že budu mluvit jako líp, než ve skutečnosti to bylo a on neuměl anglicky, takže to bylo fakt rukama, nohama, Google překladač, takže velmi těžká domluva, ale byl strašně super a s ním jsem tam vlastně strávila pak fakt jako od začátku do konce ty tři měsíce a byl strašně milý a postupně se nám tam vlastně lidi střídali. Pak tam chvíli bydlela se mnou ta Polka, která vlastně byla okradena a ten čtvrtý pokoj, ten se furt nějak střídali lidi mezi sebou, takže to ani nevím, nějaký jsem ani neviděla snad dokonce. Tak já se zeptám, co jste tam vůbec dělali celý ty měsíce? Jsi vlastně měla tu stáž, tak co to obnášelo? Hele, takže já byla na stáži, vlastně asi bych měla říct, co jsem tam teda dělala. Byla jsem v organizaci, která měla na starost Erasmáky, který tam přijeli. Jenže já jsem tam odjela v červenci do konce září a červenec, srpen samozřejmě žádný Erasmáci jako nejezdí nikam. Takže, ale nestěžuji si, bylo to super, taky jsem byla právě zvědavá, co tam budu dělat, protože já jsem se přihlásila na pozici organizátor akcí. Říkám, co budu organizovat, když tam jako nikdo nebude. Takže jako očekávání velký, co to bude. No nakonec jsem přijela a v podstatě jsem za ty tři měsíce dělala toho hodně. Nakonec vlastně první dva měsíce jsem se starala o sociální sítě,
Takže ty organizace, takže kontakt vlastně s těma Erasmákama, který se tam hlásili, měli nějaké otázky nebo třeba vymýšlela příspěvky i s dalšíma kolegyňkama, co tam byly se mnou na stáži, takže to jsme dělali tak hromadně, že jsem se dostala do pozice hezky právě toho koordinátora pak i těch příspěvků a sociálních sítí, takže to byla taková dobrá pozice, jsem si mohla dělat, co chci v podstatě. A takže to jsem tam vlastně dělala, později pak tam přijížděli ty studenti a už se došlo na ty akce, kdy už prostě jsem chodila s nima, ať už se jednalo o nějaký ten beer pong, nebo právě poznávací večeře, nebo i různý ty party, co byly, nebo zájezdy jsme s nima měli, takže různě takhle jsem vlastně chodila. Nakonec vlastně jsem se dostala i na pozici, kdy jsem byla jako tour guide, jako průvodce vlastně po různých těch městech, kdy jsme s nima byli, což úplně není moje nejlepší, nejoblíbenější práce, protože stres, v angličtině mluvit, informace o městech, který vlastně pořádně neznáš, historii, všechno. Jako v těch městech jsem byla, znala jsem je, ale mohla jsem říct s těm studentům, hele, tady je nejlepší tohle, tady je nejlepší tohle, ale teď ta historie, roky a všechno, tak jsem si musela přesně naučit. Na šéfové a Španělé jsou takový přesně, hele, na všechno máš čas. Takže jako den předtím vlastně ti pošlou ty informace a ty tam máš strašně moc věcí už na práci, takže ty tam večer předtím vlastně se takhle klepeš, aby si zapamatoval všechny informace a mohl to těm studentům předat. Takže já nakonec jsem dělala tyhle tu věc, na kterou vlastně jsem se tam vůbec nehlásila. Takže to. A tak zase super, že jsi vyzkoušela úplně všechno, co tam šlo. Jo, to určitě. Jako jsem za to ráda, že přesně to je to vystupování z té komfortní zóny, že máš z toho strach a přesně jsem těm šéfům říkala, jako já tohle dělat nebudu, nesehněš to někoho jiného, tohle já nechci. Ale nakonec já jsem tam zůstávala právě jako jediná z mála z těch holek z té organizace, co tam byly ty 3 měsíce, protože po 2 měsících skoro všechny odjeli. Tak ten třetí jsem tam zůstávala, asi jenom 3 holky zůstávaly právě, co tam byly předtím. A tak mi šéf řekl, hele, ty už to tady znáš, teď přijíždí holky, co prostě to tady jako neznali, ty už si tady 2 měsíce, prostě půjdeš do toho. A já, tak dobře, tak to zkusíme, no, tak uvidíme, co z toho bude. A zatím dobrý. Pak jsem měla i dobrý ohlasy, že se mi lidi říkali, že to bylo super, ale ta tréma občas jako samozřejmě je. Ale zkušenosti skvělý. A neplánovala jsi tam potom zůstat? A plánovala. Plánovala. Já jsem se po měsíci vlastně pak vrátila za kamarádama. A plánuju se tam vrátit teď taky na nějakou dobu a dokonce jsem dostala vlastně od těch šéfů nabídku tam s nima jako pracovat, že tam zůstat na deal, což se mi teď honí jako tak nějak střídavě v hlavě, jestli fakt tam jet na nějakou dobu, jen na ten Erasmus třeba a vlastně vrátit si ty vzpomínky, jaký byly před těma 3 měsíce, anebo jestli tam zůstat na stálo, no, protože to Španělsko je moje srdcovka a to Bilbao, kde jsem byla, tak to ještě větší, to je můj druhý domov už. To je skvělé, že se takhle člověku otevřou úplně další dveře, kterých se třeba ze začátku i bál. A teďka to může být úplně jako jeho budoucnost v té zemi dokonce. Rozhodně. Já se ještě zeptám tebe, co ty vlastně, ty jsi studovala tam určitě, takže nějak škola ti zabrala nějaký čas a co třeba i volný čas potom? To já jsem první týden byla asi nejvíc krizovej, protože fakt seš tam úplně sama, teďka si musíš zjistit, že kudy se kam dostaneš, já jsem jezdila na kole, jsem si pronajala kolo v tom městě, takže jsem tak jako najížděla Milano na kole, teďka Italové jsou šílený, hrozně řídějí, že jo, takže ten takovýhle stresíčky, parky jsem objížděla, abych zjistila, kde je nejlepší prostě stín a tohleto, a takže jsem byla tam hodně sama, což bylo taky jako zvláštní vlastně, ale hrozně občerstvující. A potom jsem na kurzu italštiny právě zjistila, že tam jsou další 3 Češi z Brna a z Prahy, což jsem vůbec netušila. Takže jsme si udělali českou skupinku a ještě s dalšími potom začali cestovat jako po okolí, třeba že jsme jeli k jezeru Como, do Janova, do Benátek. Takže ten volný čas byl hodně o tom jakoby jezdit na výlety, chodit do těch parků a do Gorgonzole jsme jeli na kole, což není sír, ale i město, kde se ten sír vyráběl. A tak, no, takže to bylo hodně o tom si užít to město, nejenom tu školu. Ta škola paradoxně vlastně byla fakt úplně pohodová, že tam po nás jako po rozmacích skoro nic nechtěli. Ještě ta akademie má úplně boží, že ve 2. patře je asi 2. největší obrazárna v Itálii a ty studenti mají vstup zadarmo. Takže kdykoliv jsem chtěla, tak jsem mohla jít se koukat na obrazy. Taky tam je botanická zahrada hnedka vedle, takže tam jsme taky mohli zadarmo. A nějaká jako knihovna, takže tam bylo furt co dělat. A bylo to boží, no. V tomhle ohledu. Tak to je super. To je úplně stejný, stejný pocity. Je to boží a je tam všechno, vždycky všechno, co dělat. Je. Je tam co dělat.
Tak my se asi přesuneme teďka k vyhodnocení vůbec toho celého vašeho pobytu. Co vám to přineslo? Terko, tak pojď, já jsem to napínal už na začátku. Už jsi taková rozmluvená, napij se a pověs nám, co ti přinesl výlet, vycestování do zahraničí s Erasmem. Tyjo, tak po tom překonání toho strachu a samoty a všeho možného, tak mi to vlastně úplně změnilo život, což je fakt kliše to takhle říct, ale já jsem tam teda potkala svýho přítele, který tam byl taky na Erasmu, který je z Barcelony a jsme spolu teďka vlastně už 4 roky a on se stěhuje do Londýna, kde teďka studuje doktorát a já se budu stěhovat za ním a už předtím vlastně ještě studoval v Dánsku, takže já jsem s ním bydlela i v Dánsku a potkali jsme spolu strašně moc zajímavých lidí po celé Evropě. Ze všech možných zemí, z Indie, z Egypta, z Finska, z Francie a vlastně ti to úplně zmenší Evropu, si myslím. Že najednou prostě nemáš pocit, že státy jsou státy, ale že prostě Evropa je takový jeden velký stát a že na tom vlastně vůbec nezáleží. Takže v tom to bylo úplně mind changing, si myslím. To je krásný. Já teda lásku tam nepoznala, takže takovouhle nemám. No ale bylo to samozřejmě skvělý jako pro poznání sama sebe, bych řekla. A nejenom ostatní lidi, což s lidma jsem se setkala jako hodně tím, že jsem pracovala v téhleté organizaci, takže jsem byla v kuse prostě s nějakýma lidma a jakmile moje náplně práce byla vlastně, když jsem byla přesně na nějakých těchto akcích, na těch party a viděla jsem, jak nikdo se nebaví, tak hned jsem jako měl za ním jít a říct, hele, neznáš tyhle lidi, si tady sám, tak pojď se seznámit, tyhle jsou taky z Německa, tyhle jsou z Polska prostě. Takže vyloženě já jsem se setkala s hrozně moc lidma. A láska teda tam nebyla. ale bylo to fakt jako super, že mi to otevřelo oči, musím říct, že nežijeme přesně jenom v tom Česku, ale ty říkáš, že je to jeden svět, pro mě to teda je jako furt roztroušený, protože každý přece jenom ta natura je jiná, takže já tam vidím ty odlišnosti a že jsme jiný. Ale nějaký to prostě sebepoznání a ten strach překonání, tak to bylo skvělý. Zase jste poznali hrozně moc lidí, tak určitě, máte určitě možnosti třeba vyjet i za nima. Rozumím, musím říct, že už jsem teda takhle byla, že jsem byla teď vlastně v únoru, v lednu ve Švédsku za kamarádem a tam jsem přejížděla vlastně od tamto do Lotyšska za kamarádkou, teď plánuje do Francie, do Bordeaux a do Paříže za kamarádem taky, takže jako je to hodně spousta možností. Minulý měsíc mi psal kamarád, co je z Mexika, studuje právě v tom Španělsku, tom Bilbao, co tam bydlí, že jestli nechci s ním a s kamarádama jet za ním s ním do Mexika za jeho rodinou. Říkám, to jo, jela bych hned, kdybych už neměla jiný plány a finance na to teda, kdybych měla, tak hned už mám koupenou letenku. Ale takže tyhle ty možnosti jako jsou úplně úžasné. A to, co mi dalo, tak to byly fakt jako ty přátelé a lidi. A když chceš prostě být trošičku komunikativní a tak, tak tohle je pak jednoduchá věc a snažím se furt udržovat ten kontakt, kdy právě pak můžu takhle do těch různých států vyjet a poznávat, jak i ty lidi žijou přesně doma a nejenom v tom Španělsku, kde jsme se potkali, což je taky hodně zajímavý vidět. Chtěl byste vyjet znova? Někdo třeba už nemá tu možnost? Ne, tak kdybych to mohla zopakovat, tak určitě. Ale to je, podle mě to je jako něco, co se stane jednou za život, jako takhle specifická situace, že jsi ten student, že nemáš tolik závazků, že nemusíš pracovat, že na to máš nějaký peníze ještě od někoho, kdo ti jakoby dá. To je prostě úplně super. Já rozhodně, já už mám podanou přihlášku do konce dvě, takže takže já bych to zopakovala hned. No. Tak to přejeme hodně štěstí, doufáme, že to vyjde. Děkuju, já děkujeme. Taky doufám. A co byste doporučili lidem, kteří stále nevědí, zda mají vyjet nebo ne? Nebát se a nepřemýšlet asi nad tím, jet, nejet, prostě bez hlavě podat tu přihlášku a pokud tady nejsou právě nějaký závazky, tak hned vyjet a nekoukat se na levo a napravo, protože ty zážitky, které tam jako zažijete, ty už nikdy jako jinde nezažijete, než na tom Erasmu. Neznám ani jednoho člověka, který by se vrátil a řekl, Erasmus jako nic moc. Všichni se vraceli prostě pozitivně naladění a vzpomínají na to krásně, protože tohle bylo jedno z mých nejlepších rozhodnutí, až to bylo na třetí přihlášku, tak to bylo jedno z mých nejlepších rozhodnutí a pak jsem nad tím nepřemýšlela a říkám, hele, fakt jedu prostě a tohle možnost už přesně nikdy nebudu mít.
než jako teď student. A už se to pomalu krátí, kdy už těch možností taky mít nebudu na tom studiu. Takže rozhodně nepřemýšlet a jet a vystupovat z té komfortní zóny, protože pak na to budete vzpomínat ještě roky potom. Hmm. Já s tím souhlasím, akorát možná pokud se člověk jakoby zná a ví, že je hodně velký stresař, introvert, tak možná s tím nějak pracovat dopředu, jako třeba se zajít někam na terapii, nějak třeba mluvit s lidma, aby se připravil na to, že to fakt nebude jednoduchý začátku, že tam prostě budou nepříjemné situace, ale že to prostě jde zvládnout a potom je to prostě úplně super a jako budete odměněný maximálně za to, že jste to zvládli. Já mám právě i pár introvertů, kteří se takhle vydali na Erasmus a bylo to pro ně jako dost přínosný i tím, že si to jako udělali tím svým vlastním introvertním stylem. Že jako i být třeba zavřený potom, ale už někde jinde v jiném prostředí a třeba je pro ně tak jako i osvěžující, že i pro ně to může být jako velký krok, i když jsou prostě už jenom v nějakém jiném státě a tam si dělají třeba i podobné věci, co chtěli. To určitě, já jsem trošku taky introvert, kdy v nějakých věcech jsem pak byla předhozena takhle do nějakých pozicí, kdy jsem měla být ten extrovert a říkám, jo, wow, to jo. Takže to rozdechat, já jsem taky introvert, jo. Takže jako by. Jo, takže nějaké věci byla, jsem se musela trochu chvíli připravovat, ale pak jako už jsem v té situaci, tak prostě říkám, tohle tě posune ta zkušenost a musím říct, že ještě na otázku asi, co mi to dalo. Tak to bylo asi nějaký to sebevědomí v sobě najít. A že přesně jak si jel sama, vjel, musel se zvotrkat a spolíhat jenom sám na sebe, tak nekoukat právě nalevo a napravo na ostatní, co si jako o tobě myslí, tak hodně i tohle v tom tě posune. Ne jenom, že máš nějaké zkušenosti, zážitky vlastně s přáteli, ale i v tom osobním rozvoji to dá jako hodně. Takže já musím říct, že i lehce to sebevědomí se u mě navýšilo. Tohle jsem s tím. Jak se říká, peníze na prvním místě. V biznesu, ale tady máme co? Ale tady máme peníze na posledním místě, jakože bod v naší debatě, a tím se pomalečku blížíme už do finále. Tady existuje určitý způsob, jak se financuje Erasmus, že jo? Každý, kdo vyjíždí, dostává určitý budget a tak a různé státy mají třeba, jako je to tam dražší na bydlení a na všechno, takže je tam třeba větší příspěvek. Ale jak to bylo právě u vás? Stačily vám ty peníze, které jste dostali od univerzity, nebo museli jste tam mít zároveň nějakou brigádku nebo třeba i na dálku? Jak jste to řešili? Ne, tak ona univerzita upozorňuje, že ty peníze nejsou, aby se tam jakoby uživil, ale je to spíš takové jakoby vyrovnání rozdílu mezi finančním a rozdílem té země. Takže nemůžeš očekávat, že ti to naprosto jako zafinancuje, že budeš každý jíst v restauraci a že si budeš žít jak král, protože nebudeš. U mě třeba to teda bylo fakt jen na nájem a zbytek jsem vlastně musela schánit třeba u rodičů nějakou podporu, měla jsem něco našetřeného z brigad a tak. Takže to prostě jako podpora, aby se z toho nebal, ale zároveň to není jako 100% příjem, aby si vystačil. No. Souhlasím, jako rozhodně vyžít jenom na tom grantu, to se jako nedá. Asi bych doporučila zrovna na tom místě, kde jsem byla, na ten sever Španělska, kde je taky docela jako drahý, tak aspoň těch 10 000 měsíčně mít ještě jako k tomu. Takže nějakých, jestli jsem byla na ty 3 měsíce, tak 30 000 ještě bokem, abych měla a abych se nemusela stresovat. Ale vyloženě, když jsem takhle poprvé jako vyjela na někam jinam, tak jsem si říkala, hele, já se ale tady nechci jako držet při zemi, chci si to taky užít, kdy prostě jsem si koupala letenky pak do Valencie, strávila prostě víkend ve Valencii. A tak různě jako cestovala do těch různých měst, jsme jezdili s kamarádama, takže přesně jsem se nechtěla držet v cizí zemi a trošku si to jako užít a nestrachovat se, jestli můžu dát tady za to prostě peníze, nebo jestli si mám hlídat tu kasičku. Takže je super to mít bokem. Já měla zároveň ještě jako svoji práci, co jsem dělala na dálku vlastně z Česka, takže to hodilo ještě nějaký finance vlastně takhle, protože na zjistá, že jsem placená nebyla. Takže jsem měla ještě peníze takhle bokem a myslím si, že to naprosto jako bylo úplně super, takže těch 10 000 asi měsíc bych tak ještě přidala svých. Naprosto. Tak já už se jenom zeptám, jestli k tomu ještě celkově k Erasmu chcete něco dodat posledního? Vyčerpali jsme vás. Jaký moudro, evropský moudro. Evropský moudro. Napadá ti něco? Já si myslím, že jsme všechno řekli. Já prostě taky, asi. Jeďte a nebojte se toho. Přesně tak, souhlasím tady s Terkou. Vystupovat z té komfortní zóny, jak jsem to tady asi 10krát řekla, tak... Budete lepšími lidmi. Jo, ano, určitě. Nás to poznamenalo. Myslím, že k lepšímu. Dámy, já vám moc děkuji, že jste přijali pozvání k nám do rozhovoru. A
teď nezbývá nic jiného, než se s všema rozloučit a buďte při nás, tady ještě se budou rozdávat dárky a určitě sledujte naše sociální sítě, jak Instagram, Facebook, tam všude žije UJEB. Určitě pokud se budete chtít holek ještě na něco zeptat, tak nám napište na Instagram UJEBu nebo kamkoliv na UJEB, my to předáme a dostanete svou odpověď. A my vám teda za UJEB moc krát děkujeme a předáváme vám dárečky. My taky děkujeme. Děkujeme za pozvání. Asi nebudu vědět, který je který. My si to jdeš tak nějak pak. Oni jsou jak specifické. Jak chceš šedíčko? Tento sem. Děkuji. Děkuji. Děkujeme. Děkujeme za pozvání. Loučí se s váma Terka, Linda, Míša a Daniel. Ahoj.